Konečně, vítejte na partičce. Moje jméno je Luděk Staněk, dneska budu vybírat hry. Tohle je náš slovenský umělec Marian Čurko. A nyní prosím, přivítejte dnešní vystupující, kterými jsou Michal Bohuš Novotný. Máme dneska náhradníka, rychle jsme zavolali pana Exlera, protože Igor Chmala nám pokašlává. Takže Mirek byl tak hodný, že přijel a nabere to od nás taky ten covid. Jsme rádi, že jste přišli, bude to jedno z posledních představení. Fakt, že se smějete. My už bychom nehráli od února. Celou dobu až někdy na začátku září jsme zase začali, tak nám to teda už zase skončilo celý. A když jsme hráli poprvé, jak začaly ty roušky, tak Richard přišel těsně před představením do šatny, ještě přišel a říká, tím co řeknu, tak ten náš humor vůbec není tak stupidní, ty vole, jak se říká, vůbec ty vole. A my sál vole plný doktorů chirurů. Já jsem to ilegálně. To je jasný. Tady pán, super, to je pro tebe tady ta slavistická rouška. Je, že když dostaneš matlumu od Spartana, že v něm jde krát. Já jako bohemák to špatně znáším, dobře to. Tak dáme první hru. No. Když už takhle sedíte a jste tu všichni, dal bysme dokončovaný verš. No, jde. V tom jsem dobrý. V tom jsi kovanej. Staněk nás provází tímhle večerem, on nevystupuje jako komik, tak teď si to zkusíš tady vedle pana Genzera, tohle úplně nenávěr. Ale já když sedím před tebou, jak ti budu nazvat na ty verše, tak to je, ty vole, když to zvládneš, tak to je jako vít, ty vole, matrhodu v žabkách. A potřebujeme nějaký téma, protože ta hra dokončovaný verš spočívá v tom, že my musíme vždycky dokončit verš toho předchozího, respektive završovat na to, co dotyčný řekne. A měla by to být nějaká romantická... No, jako jsou básně, že básně jsou romantický v hezkých věcech. Tak nehoďte nám nějaký prostředí... Já bych to mohl rád, ale já jsem tady od toho, abych na to dával pozor, aby nám to nesklouzlo nikam, ta romantika, jo? Já to budu tak nějak trochu řídit. Richarde, co si představuješ pod pojmem romantický? Něco, víš co, teďkon je jako podzim. No, jako podzim, tak třeba padá list na hladinu studánky, jako takhle, jako něco o té přírodě, anebo holky schovávají sukínky, že už bude zima, že jo, bývají čtyři Kriste. Nebo o Kristovi, mě to je jedno, jak to jako opravdu, víš, jako, fanuška. Mami. Takže něco takhle, jestli vás napadne, nebo jestli necháme padající list na studánku, nebo o Kristovi můžeme klidně. Ne, ne, ne. Má výprava tyhle ve vrších, jak jde ty vole. To byla romantika jak svině. Ty vole. Promiň, já z toho vypadná chvilku, ale... Dobrý, padající list na studánku. No a nebo jestli vyněte, vás něco napadne, nebo... Jak se dva někde zamilovali, nebo... Promiňte, nemluvím s balkónem. Tak jo, tak studánka, ale jestli vole, souhlasím se mnou. To ne, že bych byl špatný moderátor, ale souhlasím se mnou, mladší, rozumím. Takže o podzimu, co je na podzim, kluci? Dozrává ovoce, jablka, hrušky, švestky, padá listí ze stromu. Víno. Já myslím, že pro mě... Co ta romantika změní? No, ty vole. Pro mě dozrává víno celý rok, ty vole. A víš co, a sada zjdou do toho, ty víš co, mladí... Sada zjdou do čeho? Do práce. A sadaři jdou do práce. Celý rok se kolik oprdelevi. A třeba veverka začíná nosit ty zásoby si domů. Víš, žaludy a kaštany, že bude zima. Medvědi se jdou spát a takovýhle věci tam zapojit, aby to nebylo prostě bohapustě a jenom po nějakém jako plitkem. Prostě oda na podzim. Oda na podzim. Ty vole, oda na podzim. Anet? Co? A listí padá na hladinu studánku. Dobře, tak jo, já, dobře. Oda na podzim, co by se mohlo podělat? Padá na oda na podzim a ne listí padá na hladinu studánky. Tak to je hezký název.
abych Mariane poprosil, aby si zahrál. Wolfgang Amadeus Goethe, Medvědi veverky. Ty říkáš i název. Já se to snažím preložit do němčiny. Nemůžu ještě. Pani mal grupen sex in Wald. No tam to právě nechcem dostat. No právě, říkali jsme si, že to má být romantický, jo? Tak jestli můžu ještě jednou romantický. Romantíša mal grupen sex in Wald. To je s kondomem asi. Takhle je to šala, já jsem pane Genze. Za mnou stojí moje cíní a jsem velmi. Že nevelitel? A jdej to teda, ale už. Pro, chtěl jsem říct moc ticha. Ano, ano. Je pod svým, na zem listí padá. A už podzimní větřík ofouká mi záda. A studánka se ve větru chvěje. Spíš hladinové. Pták na stromě tklivě pěje. Veverka si nese ořech. Ty vole, to je laskavý teda. Sice hrál národním, ale tohle mi se nerozlouzkne. Oříšek. Vesele si drbe kožíšky. Chytla asi nějaké breberky. Nesmím si zapomenout zdroj do baterky. Abych v nočním lese nezabloudil. Já od veverky žantloudil. A pak vhodil jsem ho do možníčky. Taková malá taška. Šel jsem, koukal na své špičky a pozoroval velký ořech. A pozoroval listů chvění. Celé je to divné dění. Ale tamhle žalud spadl. Se rychle dál. Támhle leze Brundibár. Ohnivál. A svou kouli před sebou vleče. Koule se nevleče, vole. Koule vlečeš za sebou. Před sebou nevlečeš nic. Ale on nevleč. Opačně, vole. Tak musím souvat, vole. Hovnivál couvá a koule vleče. Takže to nechci. No. Je to botanický přírodový dětuzet. Je to taková krása, až mi co si po nohavici teče. Já myslel, ty vole, že z hovna kouli neuteče. Možná je to tím, že myslím na svou milou. Tak, konečně, ty vole. Pane Hecler myslí na ní, ale jenom tak nějak jako... Ne, tak jak jsme zvykli. Když ji vidím, rakvi bílo. Ona je mrtvá, jo? Velikou chuť na ní mám. S mrtvou si zavrdám! Děkujeme!
začal nějakým hovnivalem, na co bys to zkazil, vole. Hnibára, vy jste chtěli hovnivala, vole. Dál, kde je dva, jak nezebrn Dibár, ty vole. Nebrouček takovej, to je botanický to teda. Dibár je čmelák. Čmelák? Jak je rád čmelák? Brundiby, brundiby, brundiby. Ty vole. Super, vole, on na ní skočí, ty vole, v bílý rakvi, ty vole. Vadí ti Brundibár? Tak jo, no, je natrženej, no. Ty vole, jenom se tam objevila, no. No ty jsi mu taky dal ořech, ty vole. Oříšek, dobře, no. Oříšek, a pak jsem si říkal, a tamhle právě vidím západ slunce, ty vole. Ořechem si přišel ty, vole, já jsem nemohl slavit tu veverku. Já dával žaludek. Já jsem chtěl dát na oříšek toho moderátora z Primy. To není podzim, to je zase léto, ty vole. Tak, jdeme dát další hru.